Si představte, co byste mohli udělat za 30 tisíc, za 30 milionů měsíčně. Že za 30 milionů dokážete přes... Vy modrožlutě vylágrova. Vy jste normální fakt hovada. Vy jste tupý, blbý, odporný hovada. A jak se říká, špatný maso musí pryč. Ještě se navočkovat. Ještě si dát třetí, čtvrtý booster, pátý, šestý, desátý a jde od vás pokoj. Protože 7112 lidí přispělo té naprosté odporné kundě Richterové na ten skurvenej vrtul. Vybrali 105 milionů. 105 milionů vybrali. Na válku. Vybrali na válku, na zabíjení lidí. Vybrali 105 milionů. Tady lidi chcípají hlavy, chápete to? Skládat se na vrtulník. Co vy jste za krete? Co vy jste to za tupý, blbý hovada? Vy debilové. Kolem vás nejsou lidi, kteří potřebují pomoc? Kterým by ta tisícovka pomohla? Protože třeba nemají na stromeček vánoční? Vy se vy debilové budete sbírat té kundě? Skurvené kundě na nějakej ukrajinské skurvené vrtulní? Jděte do hajzlu! Jděte do hajzlu! Neskutečný! Neskutečný! Co my tady máme mezi sebou za chamrať? Nehoráz! Na Vánoce, mezi vánoční svátky, které budou přicházet, tak vy budete vybírat na skurvenej vrtulník nějaké kundě, vole! Richterové zasrané kundě! Já jsem věděl, že o tom nemám mluvit. Já jsem to věděl, že to zase poseru. Já to dám na TikTok. Já za chvíli se vypnu a budu dát na TikTok živáku. Já tam to pěkně napšu, protože TikTok ten mě maže. Ten maže i obrázky, prosím vás. Já tam dám komentář. Za pár vteřin. Ten komentář je nahlášený. Jak ty kurvy mě hlídají. Já jsem tam napsal Pekarová je. Dal jsem tam káry, jo, z karet, červenou káru, největší, jakou svět neviděl. To seš ty, Richterová. Ty seš kunda, jakou svět neviděl. Kam se na tebe hrabe ta písna Černochová? Ty mladá držko vyjebana. Tebe měl fakt fotr hodit, kurva, někam do análu. Protože to, co ty seš za svíni, to je neuvěřitelné. Vrtulník proti Putinovi. Ty krávo blbá, vyjebaná. A lidi normálně se na to seberou. Chápete to? Já to fakt nedávám. Tohle já, přátelé, fakt nedávám. A oni vyberou 105 milionů. 105 milionů ty čupky a debilové dají na vrtulník. Tyhle 7112 čuráků na peníze na skurvený vrtulník. Který bude jenom vraždit. A tady se vybírá na jebanej vrtulník, aby to zabíjelo ty Rusáky. Vole, neuvěřitelné. A ještě, chápete to? Prostě já se na TikToku, se zachytnu řádí. Tam je to úplně uprdele. Takže jo, já tam spustím kanonádu. Richterová, běž na TikTok. Protože to jsi ještě neslyšela. To ti garantuju. Ludro. Protože to je neuvěřitelné. To je neuvěřitelné. Tak teď jsem to posral definitivně.